sběratel. Strach ze smrti je jeden z nejvíce intenzivních strachů, jaký může člověk zažít. Je to intenzivní, všeobjímající strach, který mě již nějakou dobu pronásleduje. Ale není to strach z mé vlastní smrti. To, co mě děsí, je smrt lidí, kteří jsou mi nejbližší. Je to strach z toho, že jsem na světě sama a nemám nikoho, kdo by mi v těžkých chvílích poskytl útěchu. To, čeho jsem byla svědkem, mi vytrhlo srdce z těla a zanechalo mě v moři nekonečné prázdnoty. Bude ale lepší, pokud to vysvětlím od začátku. Jmenuji se Sabrina Mosley a byla jsem požehnána mimořádně starostlivou a milující rodinou. Jsem jen průměrná 18letá holka, která se chystá dokončit maturitní ročník střední školy a žije se svou matkou a svou mladší 7letou sestrou Betty. Svého otce jsem nikdy pořádně neznala. Ale není to tak, že by nás otec opustil. Víte, když mě matka rodila, můj otec jel do nemocnice, aby jí mohl být oporou. Ale zemřel kvůli kombinaci mokré silnice a opilého řidiče, který jeho auto srazil z útesu. Matka byla tehdy zničená, ale byla šťastná alespoň za to, že jsem se narodila v pořádku. Vyrůstat bez otce není snadné, ale nakonec se mi podařilo nalézt blízkou duši ve svém dědečkovi Jasperu Mosley. Byl tím nejbližším, co jsem ve svém věku mohla mít. Den, kdy se dostal do nemocnice, byl jedním z nejsmutnějších dnů mého života. Jen si pamatuji, že jsem slyšela, jak se mu zastavil srdeční monitor. Když přestal dýchat a doktoři potvrdili jeho smrt. Nikdy v životě jsem tak moc nebrečela. Naštěstí tam byla moje mladší sestra a moje máma, aby mě utěšili. Jsem ráda, že mě moje rodina v těžkých časech podporuje. Ale ten den mě změnil. A já budu už navždy litovat změn, které následovaly. Potom, co dědeček odešel, jsem byla zžírána strachem z toho, že ztratím své milované. A právě tento strach způsobil, že si mě vyhlédl sběratel. Moje noční můra začala v jeden chladný podzimní den. Cestou do školy jsem v odrazu výkladní skříně obchodu přes ulici zahlédla mužskou postavu. Bylo mlhavé ráno a ten chlap tam jen tak stál. Ani nevím, co mě přimělo zastavit se a zahledět se na něj. Zdálo se ale, že si ho nikdo jiný kromě mě nevšímá. Něco, co nedokážu přesně popsat, mi na něm přišlo zvláštní. Ale když jsem se otočila, abych se na něj podívala přímo, byl pryč. Zůstala jsem zaraženě stát na ulici a hleděla před sebe. Ten chlap kolem sebe měl nějakou zvláštní atmosféru. Byl vysoký, zhruba 6 stop 8 palců. Na hlavě měl černou čepici, která vypadala trochu ošoupaní. Na sobě měl šedou bundu s kapucí a kolem rukávů a těla měl tlusté černé proužky. Měl tmavě černé džíny a černé boty. Chlupatou kozí bratku, paže skřížené za zády a kšiltovku, která mu zakrývala obličej. Jediné, co se mi podařilo zahlédnout, je, jak se jeho ústa pomalu kroutí do pokřiveného úsměvu za podivného chichotání, které způsobilo, že jsem se otřásla. Nevěděla jsem, co si mám sakra myslet. Protřela jsem si oči a podívala se zpátky k výloze. Ale byl pryč. Hlavou mi vířily myšlenky typu, že to nebyl nikdo z mých známých, ani kamarádů ze školy, ani nikdo, koho bych znala. Ale spěchala jsem do školy a tak jsem to nechala být.
Školní den byl nudný jako vždycky. Ale když jsem šla mezi hodinami umění a vědy na záchod, začalo to být divné. Když jsem vstoupila na toaletu, okamžitě jsem zaslechla chichotavý smích, společně s těžkým nádechem. Normálně bych řekla, že na to kašlu a odešla bych. Přece nebudu riskovat, že se na záchodech schovává nějaký úchyl. Ale to chichotání mi přišlo povědomé. A tehdy mi došlo, že je to stejné chichotání, jaké jsem slyšela dnes ráno. Okamžitě jsem si klekla a podívala se pod kabinky, abych zjistila, jestli v jedné z nich není ten chlap. Chtěla jsem prostě nějaké odpovědi, proč mě pronásleduje. Pod kabinkami jsem ale žádné nohy neviděla. A začala jsem tedy otevírat dveře od kabinek. S každými dalšími dveřmi jsem byla víc a víc naštvaná. A zároveň mě to přimělo uvěřit, že ten hajzl je schovaný v poslední kabince. Pomalu jsem se dostala k posledním dveřím a chytila za klíku. Mám tě! Zaječela jsem. Když jsem otevřela dveře a čekala, že uvidím toho chlapa stát na záchodě. Ale k mému údivu byla kabinka prázdná. To není možné. Vím, že je tady. Jasně jsem ho slyšela, byla jsem si tím jistá. Nedokázala jsem uvěřit tomu, že mi nějak proklouzl. Nebo že se mi to jen zdálo. Zbláznila jsem se snad. Šla jsem k umývadlu a podívala se na sebe do zrcadla. Zkontrolovala jsem si oči, jestli nejsou od krve. Ujistila jsem se, že vypadám normálně. Pustila vodu a nechala jí, aby mi naplnila dlaň. Opláchla jsem si obličej a otřela si ho rukávem od bundy. Když jsem vzhlédla, tak byl tam. V zrcadle jsem za svými zády zahlédla, jak stojí za mnou a dívá se do zrcadla přes mé rameno. Jenomže to nebyl člověk. Nebo tak vůbec nevypadal. Vypadal, jako by byl mrtvý. Nevěděla jsem, co si mám doopravdy myslet. Vypadal také o dost jinak, než když jsem ho viděla naposledy. Jeho kůže byla nyní bledě šedá. Přes hrdlo měl velkou ránu od zaschlé krve, která zanechávala stopu na bílé košili, kterou měl na sobě. Zuby měl špičaté jako něco, co byste čekali u filmu o monstrech. Ale ze všeho nejvíc mě vyděsily jeho oči. Ty chladné, mrtvé oči. Bělma měl černé. Duhovky měl matně šedé, ale jeho rohovky byly mlhavě bílé. Takové, které vidíte u slepého člověka se šedým zákalem. Z jeho úst mu proudila tmavě šedá mlha, stejně jako z rány na krku. Oči se mi rozšířily. V hlavě jsem měla jako v úlu, ale nakonec převládly instinkty a já se prudce otočila a natáhla pravici v očekávání, že ať je to cokoliv, tak to praštím do obličeje. Ale jak moje pěst rozčísla vzduch, nic netrefila. A já uklouzla na mokré podlaze a tvrdě dopadla na zadek. Na krátkou chvilku mi to vyrazilo dech, ale po chvilce už to bylo lepší. Vstala jsem a znovu se podívala do zrcadla a znovu jsem zírala do obličeje toho stvoření. Té věci, jak se na mě dívá v zrcadle. Ty zatracené oči schlížející na mě mi zmrazily srdce absolutní hrůzou. Pomalu zvedl ruce v rukavicích, ale místo normálních prstů tam byly jen nějaké ošklivé, protáhlé prsty, které vypadaly, jako by to byly žiletky. Pořád se na mě usmíval tím svým ďábelským úsměvem, když si tiskl prsty jako břitva na své zkažené rty a vydával zvuk. Šš.
znělo to příšerně. Jakoby různé hlasy mluvily jako jeden. Přitom se mu mezi tesáky vynořila černá mlha. Vyskočila jsem a s křikem jsem běžela ke dveřím. Neviděla jsem ho, ale cítila. Ten jeho dech voněl jako síra a smrt. Běžela jsem do ředitelny, abych tam ohlásila, co jsem právě viděla. Ředitel Smith mě nakonec pustil ze školy domů a dal mi pár dní, abych se dala trochu dohromady. Pravděpodobně si myslel, že jsem utrpěla nějaký psychický otřes a raději mě nechal doma, než aby riskoval, že se mu psychicky nevyrovnaná studentka bude procházet po školní budově. Taky volal s matkou a doporučil jí, abych vyhledala nějakou psychiatrickou pomoc. Maminka s tím ale nesouhlasila. Myslela si, že jsem jen ve stresu z blížících se maturitních zkoušek. Toho dne byla cesta domů s mámou dlouhá a tichá. Sice se mě máma snažila zeptat, co se děje, ale já jí to nebyla schopna říct. Ne, že bych o tom se svou matkou nechtěla mluvit, ale jak bych jí mohla vysvětlit, co jsem viděla? Bylo by nemožné pokusit se jí vysvětlit, co se děje. Začala jsem být paranoidní. Měla jsem pocit, že slyším v uších to podivné chichotání. Přemýšlela jsem, že zvednu hlavu a zjistím, jestli to matka slyší také. Ale bála jsem se podívat do zpětného zrcátka. Bála jsem se toho, že tam uvidím stejný odraz, jako jsem viděla ve škole. Jakmile jsme dorazili domů, sestra se o chvíli později také vrátila ze školy. Jako každá sestra v jejím věku byla nadšená, že je její starší ségra doma. Přiběhla ke mně a objala mě. Na tváři se mi objevil malý úsměv. A já ji také objala. Zvedla ji a točila se s ní dokola. Její smích mě vždycky dokázal rozesmát. Když jsem sestru položila na zem, pohladila jsem jí po hlavě a zamířila jsem nahoru do svého pokoje. Možná jsem přece jen byla trochu vystresovaná z maturity. Ale nevím. Chtěla jsem si jen jít lehnout a přála jsem si, aby už bylo po všem. Šla jsem dlouhou chodbou směrem ke svému pokoji. Všechno bylo normální, dokud jsem koutkem oka nezahlédla jeho odraz. Pomyslela jsem si, ne, teď ne, tady ne. Pak jsem ho uslyšela, ten jeho zlověstný smích. V odrazu rámečku obsahujícím fotku mé rodiny jsem zahlédla ty oči, ta ústa, která se pomalu vyvíjela do zlověstného šklebu. Přísahám, že jsem slyšela, jak mu praskají čelistní kosti, když se jeho úsměv rozšířil do nepřirozené šířky. Spanikařila jsem. Rozběhla se chodbou a snažila se dostat do bezpečí svého pokoje. Normálně by to netrvalo ani 10 vteřin, ale teď to vypadalo, jako by se můj pokoj ode mě vzdaloval čím dál víc. Obklopila mě černá mlha, která vypadala spíš jako kal, a začala jsem mít problém se nadechnout. Cítila jsem, jak mi ta mlha proniká do plíc a naplňuje je. Neslyšela jsem žádné okolní zvuky, kromě podivného syčení, které se rozléhalo všude kolem mě. Čím rychleji jsem běžela, tím bylo syčení hlasitější. Nakonec se mi podařilo doběhnout ke dveřím ložnice. Tvrdě jsem do nich narazila a zatmělo se mi před očima. Když jsem se probudila, bylo to na úplně jiném místě, než byla chodba směrem k mému pokoji. Postavila jsem se na nohy, třela jsem si prsty o čelo a odhrnula si špinavé blond vlasy. Cítila jsem slabý proužek teplé tekutiny, stékající mi po bradě
z proudu krve, který mi tekl z horního rtu a nosu. Okolní svět byl až hrozivě tichý a děsivý. A chlad s hustou bílou mlhou byl všude kolem mě. Vstala jsem a zaječela, doufajíc, že mi někdo odpoví. Halo! Slyšela jsem ale jen ozvěnu svého hlasu a zdálo se, že se ozývají odevšad. Připadalo mi, že vzduch, který mě obklopoval, začíná houstnout. V hlavě mi začalo bušit a pak se to stalo. Když jsem se chystala najít cestu ven, míhl se mi před očima náhlý obraz malé holčičky, která se věší. V okamžiku jsem si svírala hlavu bolestí. Co to sakra bylo? Zeptala jsem se v duchu, ale než jsem stačila svou myšlenku pořádně zpracovat, objevil se mi před očima další obraz. Tentokrát to byl obraz starého muže ležícího ve vaně. Byl mrtvý. Voda měla barvu krve a vedle něj jsem zahlédla břitvu. A viděla jsem, že jeho zápěstí jsou hluboko rozřízlá. Padla jsem na kolena a zvracela, jak mi bolest a zvuk mnohočetných výkřiků pronikaly ušima a pokračovaly v tom i poté, co se objevil nový obraz. Obrazy se měnily každou vteřinu, ale zdálo se mi, že se v mé mysli vznášejí snad celou věčnost. Byla jsem bombardována obrazy lidí, kteří páchají sebevraždu všemi možnými způsoby. Bylo mi špatně. A schoulená jsem tiše plakala, když jsem začala prosit, aby ty obrazy přestaly. Prosím, prosím, přestaňte, prosím! Pro lásku boží, jen přestaňte! V okamžiku se obrazy zastavily a strašidelné ticho temné prázdnoty na mě opět dopadlo jako tuna cihel. Jediné, co jsem slyšela, byly zvuky mého vlastního pláče. Ale právě v tu chvíli jsem ho uslyšela. Jeho dech následovaný smíchem, který sílil a sílil. Vstala jsem a rozhlížela se kolem sebe, snažíc se určit zdroj těch zvuků. Kde jsi? Když jsem vykřikla, sevřel mě zezadu na krku ostrý chlad. Když jsem se otočila, jeho ďábelský šklep a tvář byla jen několik centimetrů ode mě. Jeho čelist se vymkla a do obličeje mi stříkala černá mlha, ze které se mi okamžitě udělalo špatně. Když jsem lapala po dechu, démon mě chytil za krk. Pokusila jsem se vykřiknout nebo zavolat o pomoc, ale bylo to k ničemu. Pomalu, ale jistě jsem cítila, jak můj krk svírá nepředstavitelný chlad. Jediné, co jsem mohla dělat, bylo zírat do mrtvých očí démona a do toho jeho ďábelského šklebu, kterým se na mě usmíval. Ale jakmile jsem zavřela oči, probudila jsem se v hale, lapala po dechu a horečně se rozhlížela kolem. Skočila jsem ke dveřím, otočila klíkou a vpadla do svého pokoje. Zavřela jsem za sebou dveře, opřela se o ně zády a držela si hlavu rukama. Snažila jsem se uklidnit, ale krk mě pořád bolel. V mém přemýšlení nastala pauza, když jsem si všimla, že mám krk pořád ledově studený. Bála jsem se, že mi krk možná skutečně omrzel, ale to bych se musela podívat do zrcadla. Právě na to místo, kde ta věc žije. Zaváhla jsem. Ale pak jsem se uklidnila, stala a zamířila k velkému zrcadlu připevněnému na zdi. Zhluboka jsem se nadechla a skočila před zrcadlo. Oči se mi rozšířily, když jsem uviděla tu věc, jak stojí přímo vedle mě.
škube sebou a vyrývá si žiletkovými prsty do obličeje velké šrámy. Z jeho náhlých trhnutí bylo slyšet praskání kostí, jak se smál a chechtal jako šílenec. Snažila jsem se ho co nejvíc ignorovat a prohlížela si krk. Snažil se ze všech sil, abych na něj zírala. Vzal své ostré prsty a prořízl si jazyk. Z úst mu vytékala černá břečka a on škubal hlavou ze strany na stranu jako nějaký ujetý úchyl, zatím, co se smál. Když jsem viděla, že mám jen pohmožděný krk, okamžitě jsem popadla prostěradla a zakryla všechny zrcadla ve svém pokoji. A také zatáhla závěsy přes okno. Takže můj pokoj byl potemnělý, zatímco venku zářilo slunce. Potřebovala jsem zjistit, co to sakra je, a hlavně jsem se bála, že bych mohla ublížit někomu z mé rodiny. Měla jsem pocit, že si to se mnou hraje, jinak by mě to už dávno zabilo. Rychle jsem se rozběhla ke svému laptopu na stole. Jakmile se nastartoval, začala jsem hledat na internetu všechno, co by mohlo souviset s bytostí, kterou jsem potkala. Prvních pár webů ale byl jeden velký neúspěch za druhým. Ale pak jsem našla jednu stránku, která mě zaujala. Byl to takový historický web, kde se nacházely dokumenty a městské legendy z dob středověku. Procházela jsem mnoho textů, což mi zabralo několik hodin. A konečně jsem si všimla něčeho, co znělo podobně jako moje situace. Napsal to kněz z 15. století. Článek uváděl, že existuje příběh o démonovi, který byl uvězněn v kruhu pekla patřícímu chtíči. Jenomže to nebyla touha po sexu, penězích, drogách, chamtivosti nebo moci. Toužilo to po smrti druhých tím, že je pomalu dohánělo k šílenství a zaměřovalo se na jejich jednotlivé členy rodiny, kteří se zabíjeli jeden po druhém prostřednictvím sebevraždy nebo nehody. Zmiňuje démona jako sběratele. A tento démon byl zřejmě tak zlý, že ani sám ďábel jej nedokázal udržet uvnitř pekla příliš dlouho. A tak ho nakonec vypustil do lidského světa, aby uspokojil jeho chlípné touhy. Jakmile sběratel zabije svou oběť sebevraždou, převezme identitu své poslední oběti. Svým obětem se odhalí jen tehdy, když má oběť intenzivní strach ze ztráty svých milovaných. Dále bylo ve článku uvedeno také několik záznamů policie a psychiatrické léčebny o údajných obětech tohoto démona. Když jsem studovala fotografie, uvědomila jsem si, že to jsou ti samí lidé, které jsem viděla ve svých vizích, když jsem byla v bezvědomí. To je to, co udělal. Převzal identitu všech těchto lidí v průběhu věků. Psalo se tam, že se jeho oběti museli zabít, pokud nechtěli trpět. Odmlčela jsem se, opřela se v křesle a dlouze jsem zírala na obrazovku a snažila se pochopit to, co jsem právě četla. Zabít se? Zeptala jsem se sama sebe. Ne, ne, to není správné. Musí být lepší způsob, jak porazit tuhle věc. Jak by se s tím, pokud bych to udělala, vypořádala moje rodina? Potřebuju přijít na to, jak tuhle věc porazit. Rozhodla jsem se, že budu v pátrání pokračovat ráno. A šla jsem spát. Tu noc jsem se ve spánku převalovala, zatímco se mi zdály noční můry, ve kterých jsem viděla další pokroucená a mrtvá těla. Viděla jsem také svou sestřičku,
jak si hrála se svými hračkami. Ale když mě uviděla, její úsměv se rozšířil až do nepřirozené šíře. Pak se její oči změnily v šedé, když se zeptala. Co se děje? Nezachráníš mě před tou velkou zlou příšerou? Okamžitě poté jsem koutkem oka zahlédla démona. Když jsem se otočila, přejel mi po obličeji svými ostrými drápy. Probudila jsem se ve studeném potu, v bezpečí své ložnice. Ruce se mi třásly a držela jsem si obličej ve snaze zadržet slzy z toho, co jsem právě viděla. Ale pak jsem ucítila pálivý pocit na levé tváři. Pomalu jsem zvedla ruku a podívala se na krev, která byla rozmazána na mých prstech. Bože, prosím, zamumlala jsem si pro sebe. Pak jsem uslyšela praskavý zvuk, jako by se nade mnou hroutil strop. Mé obavy se potvrdily, když mi kusy mého stropu začaly padat před očima na mou peřinu. Nechtěla jsem vzhlédnout, ale věděla jsem, že mám příliš slabou vůli na to, abych to dokázala. Pomalu jsem zvedla hlavu a oči ke stropu. Moje oči se zaměřily na vyřezávaná písmena, která byla osvětlená světlem úplňku za mým oknem. Slova říkala: žádný bůh, jsme zde jen my. Oči se mi v hrůze rozšířily. Pokusila jsem se utéct, ale zmocnil se mě strach. Pot mi stékal po každé části mého těla. Zároveň s tím se mi ale zrychloval tep. Z nápisu se vynořila ruka, pokrytá žiletkami, a natáhla se ke mně. Byla černá jako uhel, ale přitom z ní vyzařoval veliký chlad. Za rukou se vynořila i hlava a kus hrudního koše. Démon mi opět hleděl přímo do tváře. Nikdy se mnou nepřerušil oční kontakt. Najednou, než jsem si to uvědomila, se na mě vrhl. Ale než jsem vůbec stačila zareagovat, tak byl pryč. Znovu jsem se probudila, zmatená z toho, kde je. Tehdy jsem si uvědomila, že je to jen další sen. Znovu jsem se rozplakala a snažila se uklidnit. A ptala se, jestli tahle noční můra někdy skončí. Právě v té chvíli jsem uslyšela ránu přicházející z koupelny za chodbou. Viděla jsem, jak světlo z koupelny osvětluje část potemnělé chodby. Rychle jsem popadla černobílý župan a spěchala do koupelny, abych se postavila do dveří. V koupelně byla moje sestra Betty. Viděla jsem, jak stojí čelem ke mně. V malých ručičkách měla nůž na stejky z kuchyni. Jemně ke mně zvedla hlavu a z očí jí tekly slzy. Mohla jsem tam jen stát a v hrůze ohromeně přihlížet. Betty, co to děláš? Zaječela jsem. Vzhlédla ke mně. V tu chvíli zvedla nůž ke svému malému hrdlu a ruce se jí třásly. Natáhla jsem k ní ruku, ale už bylo pozdě. A ona si jej vrazila hluboko do krku. Dívala jsem se do jejich očí naplněných bolestí a nebyla jsem schopna odvrátit zrak. Z rány na krku jí tekla krev a ústa se jí pootevírala a zavírala, jako by chtěla vykřiknout. Zakryla jsem si ústa rukama, zatímco se mi po zarudlých tvářích kutálely slzy. Když jsem se otočila, abych se pokusila odvrátit zrak, uviděla jsem ho. Sběratel stál v zrcadle. Držel mou sestru za ruku s nožem a tlačil jí nůž do krku a ven. Jeho hlava se ke mně naklonila. Usmívala se a pochechtávala, zatímco se jeho mrtvé oči zúžily. Byla jsem šokovaná, ale brzy se můj šok změnil ve vztek.
Rozzuřená jsem zvedla dekorativní vázu v koupelně a hodila ji na zrcadlo. Váza rozbila obraz sběratele a střepy se rozsypaly po podlaze. Když se sklo rozbilo, jeho smích náhle ustal. Sestra klesla na podlahu, sklouzla jsem k ní, popadla ručník z věšáku a zakryla jí hrdlo. Sevřela mi ruku, když jsem se jí snažila uklidnit a zastavit proud krve, který jí tekl z krku. Prosila jsem jí, aby vydržela a neopouštěla mě. Podívala se mi do očí a pak zemřela. Zemřela mi v náručí. Já držela jsem jí v náručí, když umírala. Držela jsem její tělo v oběti a hystericky jsem křičela. Nepodařilo se mi tě ochránit. Je mi to líto, je mi to tak líto. Moje matka slyšela hluk a vynořila se zpoza rohu chodby, křičela a ptala se, co si to udělala. Já jsem tam ale jen tak seděla. Vůbec jsem nereagovala. Slyšela jsem, jak mi sběratelův dech syčí v uších. Jakoby se ten nemocný hajzl díval přes mé rameno na svou práci. Čas plynul a já stále držela Bettino tělo v náručí. Slzy se mi kutálely po tvářích. Houpala jsem její tělo sem a tam, zatímco matka volala policii. A tím ten příběh končí. Alespoň tedy pro mě dobře. Bydlím teď v psychiatrickém ústavu svaté Marie. Moje matka se mě snažila často navštěvovat. Ale zrovna včera si strčila do pusy pistoli a vystřelila si mozek. Alespoň tohle sběratel chce, aby si lidé mysleli. Ale já znám pravdu. Vím, že to byl on a teď jsem opravdu sama. Tohle všechno píšu proto, protože chci, aby se to dostalo ven. Abych varovala ostatní tam venku před tím démonem, který se jmenuje sběratel. Zatímco tohle píšu, dívá se na mě. Je v mé celé. Dívá se na mě přes maličké zrcátko nad umyvadlem. Právě teď se na mě usmívá. Pokaždé, když otevře pusu, slyším svou sestru, jak se ptá, proč jsem jí neochránila. Černá mlha se stále valí z jeho úst. Já jen chci, aby tohle šílenství skončilo. Nenechá mě spát. Kdykoliv usnu, drápe mě a zanechává škrábance po celém mém těle. Vím, že si doktoři myslí, že jsem blázen, ale já nejsem blázen. Právě teď se začal plazit ze zrcadla. Vidím, jak se můj pokoj teď plní tou černou mlhou. Přijde si pro mě. Dříve nebo později. Ale já ho nenechám, aby měl to potěšení mě dnes večer odvést. Následující odpoledne na druhé straně města 18letá Angelina klečela a sledovala svého malého bratra Scottyho, jak si hraje s jeho dětským vláčkem v obývacím pokoji jejich domu. S úsměvem zhlížela na svého bratra, ale po očku pokukovala po televizi. Další zprávy. Pacientka psychiatrického ústavu svaté Marie, která před měsícem zabila svou mladší sestru, byla dnes ráno objevena mrtvá, kdy jako příčina smrti bylo stanoveno proříznuté hrdlo, což si pacientka způsobila sama střepem rozbitého skla ze zrcadla. Lékaři našli v její celé stránky, kde se píše o démonovi, který trápí pacientku. Ale velká část zprávy je poškozená zaschlou krví a nedá se tedy přečíst. Mnoho lékařů tady v nemocnici svaté Marie říká, že pacientka trpěla schizofrenií a takové bludy u pacientů s touto diagnózou nejsou nijak neobvyklé. Angelina nevěřícně zavrtěla hlavou.
Jak smutné, pomyslela si. Nikdy si totiž nedokázala představit, že by ztratila svého bratříčka nebo že by mu vůbec ublížila. Dívala se na svého malého brášku, který se na ní usmíval velkýma modrýma očima a bezzubým úsměvem. Angelino, je čas nechat Scottyho, aby si odpoledne zdřímnul, volá matka Angelina. Dobře, mami, odpoví Angelina. Zvedne bratra a odnese ho nahoru do postýlky. Položí Scottyho do postýlky a něžně ho políbí na hlavu. Brzo se uvidíme, bráško. Její úsměv ale náhle pohasne a přes rameno se jí ozve náhlý, studený, hluboký dech. Jak se rychle rozhlíží a snaží se určit zdroj, zastaví se a pomalu se podívá na postavu, která stojí v zrcadlovém odrazu vedle postýlky. Je to postava mladé ženy se špinavými blond vlasy, bledým obličejem, která se dívá přes rameno. Ale nedívá se na ní. Dívá se dolů na jejího bratříčka s hlubokým sadistickým úsměvem. Na krku jí zeje hluboká rána. Na sobě má černobílý župan a její mrtvolně zapadlé šedé oči pomalu vzhlížejí k jejímu odrazu. A její bledé zorničky pronikají její duší a mění její srdce v led.